den všem šipkařkám a šipkařům, vítejte u 90-minutového sestřihu toho nejdůležitějšího z turnaje Czech Open 2019. Pořadem vás budou provázet Jirka Pauzer a Radek Šulc, dobrý den. Tradičně se hrálo v pražském hotelu Pyramida a jubilejního 25. ročníku se zúčastnilo téměř 1000 hráčů z celého světa. To jsou ohromná čísla, vzhledem k tomu, že před nějakými 15 lety na turnaj jezdilo spíše několik desítek hráčů. Ten vývoj byl poměrně zajímavý, já ani první ročník osobně nepamatuji, ale bylo to v určitých i vlnách, že v 90. letech na konci jsme měli bodovaný ranking, tak přijeli špičky a tenkrát vyhrál dvakrát Mensur Sulijovič, dneska velká hvězda PDC. Potom jsme zase několik let ranking světové a BD organizace neměli, ale se začalo měnit v roce 2006 s novým vedením a z nějakých 40 hráčů v roce 2005 jsme se postupně dostali postupným navyšováním až na současných 1000. V posledních třech letech máme poměrně stejné počty, byl rekordní ročník 2017, kdy jsme měli 1005 hráčů, letos je to 955, takže jsme se přiblížili velmi blízce k rekordnímu ročníku. Letos máme velkou novinku, přesunuli jsme pódium na ty hlavní zápasy z prostoru, kde se hrálo dřív, a je to nyní v prostoru Kina Dlabačov. V mužích je tu jako nasazená jednička Mario van de Bochard z Belgie. V ženách máme Lizu Ashton, násobnou mistryni světa, největší hvězdu aktuální, potom jubilantku Ditu Hedman, která je velkou příznivkyní našeho turnaje, a v těch ženských je tam ještě Lauren Winstanley, v mužích její manžel Dean Winstanley, takže je opravdu pestrá nabídka. Musím připomenout i vzdálené destinace, letos poprvé hráč Nového Zélandu Cody Harris, výborný hráč z druhé polokoule, z jižní polokoule, a předvedl to ve warm-upu, kde se dostal do semifinále, zahrál v semifinále průměr 101, zavřel 164, takže krásné šipky. Jednou z nejvýraznějších tváří ženského turnaje byla bývalá čtyřnásobná mistryně světa Lisa Ashton, Angličanka, která v loňském roce postoupila do finále, ale bohužel nezvítězila. Pražským turnajem procházela velmi dobře a na to loňské finále chtěla zapomenout. Tady v Praze je to skvělý turnaj v krásném městě a moc si to tady užívám. Cítím se dobře, zatím jsem hrála jeden zápas a vyhrála, takže jsem samozřejmě ráda za svůj výkon. Loni jsem prohrála ve finále, ale letos chci udělat ještě krok navíc a vyhrát celý turnaj. Již zmiňované dámské finále v loňském roce vyhrála šestá žena světového žebříčku, další Angličanka Lorraine Winstanley. Na pražský turnaj letos přijela logicky v roli favoritky. Praha je moje oblíbené místo, cítím se tu velmi dobře a ráda se sem vracím. Vždycky chcete vyhrát, ale taky to na vás uvalí tlak, protože tu jste za obhajobou titulu. Ale jsem prostě ráda, že tu můžu být. Měla jsem dobrou sezonu, ne nejlepší, ale nemůžu si stěžovat na zápasy, které jsem odehrála. Vždycky se soustředím na další turnaj. Jsem soutěživá a miluju vítězství. Nemám ráda prohry, ostatně jako každý, ale umím je přijímat. Ale jsem tak soutěživá a ráda dělám jen ty věci, ve kterých jsem dobrá. A když jsem dobrá v šipkách, tak to beru. V mužském turnaji byl nejvýše nasazeným hráčem Belgičan Mario van den Bogarde v rankingu světové organizace dvojka a vítěz letošního German Open. Na Czech Open se moc těšil, protože se mu ohromně líbí naše hlavní město. V Praze se cítím dobře. Byl jsem tu 3 roky zpátky se svými přáteli a moc jsme si to užili. Praha je opravdu nádherná. První zápas jsem vyhrál 4-0 a mám ze sebe dobrý pocit. Doufám, že se budu ještě zlepšovat. Necítím se tu jako nejlepší hráč. Chci prostě jen podat co nejlepší výkon. Nasazenou dvojkou v mužském turnaji byl lefty, levoruký Angličan Simon Staten,
který má letos výbornou sezónu a vyhrál doubleheader na severním Kypru. Vyhrál turnaj jak Masters, tak Open. Myslím, že jsem tady už po sedmé v řadě. Líbí se mi tohle místo a vždy tady jsou fajn lidi. Nemám tu žádný problém. Když začnete vyhrávat různé turnaje, tak s tím přijde i tlak. Nejsem na to úplně zvyklý, ale tady se s tím nějak poperu. Měl jsem velmi úspěšný rok, dobrý týden na Northern Cyprus, pak na Masters. Tenhle rok jsem začal dobře a těším se na světový šampionát, který se hraje v lednu. Loňský vítěz, česká jednička Karel Sedláček, bohužel letos vypadl hned v prvním kole, ale velmi se dařilo české dvojice Pavlu Jirkalovi, vícemistru Evropy z loňského roku, a je spokojen i s letošní sezónou. Letošní sezónu u sebe hodnotím nadprůměrně hodně, letos se mi dařilo. Teďkom ke konci roku ty výkony nejsou až takový, ale to se samozřejmě může zlomit, každý turnaj je jiný, takže já jsem spokojený. Pro nás jako pro Čechy je to skvělý, že se sem přijede podívat a zahrát spousta cizinců a dobrých kvalitních hráčů, takže pro nás je to úplně perfektní zkušenost a myslím si, že i pro začínající hráče je to absolutně nejlepší zkušenost, jakou můžou chtít. Jak se říká, co si do té hlavy dáte, to v ní zůstane, takže já si jdu samozřejmě dneska pro vítězství, to je jasný. Nejen mezi dospělými se objevilo mnoho hvězd, ale také v juniorském turnaji. Budeme počítat i naše české mladé naděje Adama Gavlase, Tomáše Houtka, Vildu Šedivého a další, ale hlavně irskou mladou superstar Kiana Berryho. Měl jsem moc dobrý rok. Mistrovství světa PDC, vyhrál jsem JDC juniorské mistrovství světa a těším se na další velké turnaje. Mým hlavním cílem je být světovým šampionem v mužích. Moc doufám, že se mi to povede. Bylo by to opravdu moc hezké. Turnaj mužů nám pokročil do čtvrtfinálové fáze. Nejblíže ke kameře svádí svůj souboj Alexander Chevel z Ruska a Keane Berry z Irska. Za nimi pak sledujeme Paula Hogana z Anglie a Jánoše Vexo z Maďarska. Jedno čtvrtfinále se hrálo na hlavním pódiu. Účastníky byli Michael Warburton z Walesu a Angličan, bývalý vítěz World Masters Adam Smith-Neal. No a na zadním terči, který byl nejdále od naší kamery, jsme mohli vidět skotskou legendu Rosse Montgomeryho a jeho soupeřem byl Rakušan Rusty Jake Rodriguez. Jeden z mladších bratrů Rodriguezů, protože to je velká šipkařská rodina, hrají od tatínka až po úplně nejmenšího člena rodiny. A Ross Montgomery měl s rakouskou mladou hvězdou co dělat. To první čtvrtfinále ve svůj prospěch nakonec rozhodl poměrně jasným výsledkem. Keane Berry vyhrál 4-1. Na tom terči, který byl vedle nich, zvítězil Paul Hogan, anglická legenda, 4-2 nad Maďarem. Na pódiu to jedno čtvrtfinále, které jsme vybrali pro živý stream, vyhrál Michael Warburton 4-2 nad Adamem Smithem Neelem a Ross Montgomery si nakonec poradil 4-1 s Rusty Jakem Rodriguezem. Byly to velké boje a šťastné výsledky a postupy do hlavní závěrečné fáze večerního programu. Tady je šťastný Paul Hogan poprvé v Praze s přezdívkou Krokodýl Dundee a viděli jste to gesto. Velké radosti své manželky, nakonec svůj souboj dotáhl do vítězného konce Scott Ross Montgomery. Vítězil 4-1 a je tedy dalším postupujícím do semifinále. Tady už jsme se přesunuli na pódium, kde svádí svůj souboj první semifinalistky turnaje Czech Open 2019, a to Lisa Ashton a Paula Jacqueline. Lisa Ashton určitě chtěla navázat na své skvělé výsledky z předchozích let, kdy v roce 2016 skončila na třetím místě, v loňském roce na druhém místě a letos si přála určitě zvítězit. Jeden titul už Lisa na svém kontě má, a to z pátečního večera, kdy spolu s Davidem Evansem zvítězili ve smíšených dvojicích a ve finále porazila právě Paulu Jacqueline a jejího parťáka Nicka Fulvella.
Ve druhém semifinále dámského turnaje hájila české barvy tato blondýnka Jitka Císařová, jedna z nejlepších českých hráček, ale její soupeřkou byla obhájkyně titulu z loňska Angličanka Lorraine Winstanley, takže opravdu těžký oříšek na rozlousknutí. Jitka bojovala určitě statečně, ale na postup do finále to nakonec nestačilo. Prohrála 1-4 na legy. S bývalou šampionkou World Masters z roku 2017 to opravdu nikdy u terče není jednoduché. No a tyhle tři šipky ukázaly přesně to, o čem jsem před malou chvílí mluvil. Lorraine Winstanley dokázala zavřít poměrně vysokého čísla a postoupila do finále tedy proti Lize Ashton. Já jsem si v podstatě zopakovala semifinále s Czech Openu po druhý a výsledek vlastně dopadl úplně stejně. V roce 2015 jsem byla třetí, takže letos jsem to zopakovala. Pocit ze hry mám docela jako i špatný. Myslím si, že jsem za celý den hrála daleko lepší hry a teď to teda nějak moc nepadalo. Myslím si, že i to čtvrtfinále ze začátku bylo lepší, ale to semifinále mě teda vůbec nevyšlo. Vůbec tam nepadal triple 20, jenom čistý dvacítky a to bylo málo. No a my už se pojďme přesunout k celým zápasům, nebo alespoň většině toho, co vám můžeme v našem záznamu nabídnout. Začínáme pohledem do tváře české mladé hvězdy 15-letého Tomáše Houtka. To je opravdu velká naděje českých šipek, ale velkou nadějí i je tento mladík, Holanďan Danny Jansen. Nasazená dvojka juniorského turnaje se do finále probojoval poměrně snadno. Porazil po sobě tři maďarské mladíky, až narazil v semifinále na dalšího Čecha, na Adama Gavlase, přes kterého přešel 3-1. My jsme se ve finále posunuli v zápase kupředu. Vstoupili jsme do utkání za stavu 2-1 pro Tomáše Houtka. Viděli jste, že ten šel po pěkném zavření do vedení dokonce 3-1, ale s Danny Jansenem to nikdy není jednoduché. Už spolu sehráli mnoho zápasů. No, sehráli spolu mnoho zápasů a většinu z nich vyhrál právě Danny Jansen. Cesta Tomáše Houtka do finále juniorského turnaje byla poměrně složitá, hlavně v semifinále. V těch předchozích utkáních si s těmi svými zápasy poradil Tomáš velmi dobře. Teď jste viděli, jak si hráči skvěle vyměnili vysoké náhozy. Hlavně čtvrtfinále, to byl velmi těžký oříšek pro Tomáše Houtka. Tam hrál s Keenem Berrym, obrovským favoritem, a zvítězil tím nejtěsnějším možným poměrem, tedy 3-2 na legy. A v semifinále opět bojoval s Janem Bastiansenem. Tam vyhrál stejným poměrem, tedy tím nejtěsnějším, 3-2. V juniorské soutěži, hlavně v závěru celého toho turnaje, kterého se zúčastnilo 50 hráčů, se opravdu hrály výborné šipky. Když se podíváte na průměr, který aktuálně Tomáš hraje 87,5, s tím už se dá poměrně slušně soutěžit i mezi dospělými. Na mnoha turnajích se s tímhle průměrem probijete do těch závěrečných bojů. No a Tomáš tady měl teďko výbornou šanci vyhrát celý turnaj. Ale promarnil dvě match dart a tak dal šanci svému soupeři. Dek Terči má tam připravených 54 bodů. Vidíte, že si skvěle sehrál. Dvě šipky na double 20. Rychlý dotaz na Russe Braye, který rozhodoval celý finálový blok. Velká hvězda, ke které se ještě v průběhu našeho záznamu vrátíme. No a Danny Jansen svoji příležitost dokázal využít a ještě se tedy ve finále zachránil. Finálové utkání se hraje na 4 vítězné legy. A Jansen tedy ještě svoji příležitost dostal. Na úrovni, kterou tihle mladíci hrají, jsou ty 4 legy velmi rychlý formát. Většinou na těch profesionálních turách pro mladé se hraje na více legů.
ale i 4 vítězné legy je třeba odehrát ve velmi slušném tempu a Tomáš stále přidával na tom průměru. No, právě v těchto krátkých formátech se ukáže, jak se s tím dokážou hráči poprat. Přece jenom to soustředění musí směřovat do toho utkání už úplně od začátku. Není možné vynechat ty první šipky a říkat si, že třeba ten jeden leg si dáte na rozházení. Tady opravdu, když se hraje na 4 vítězné legy, musíte do toho šlapat úplně od začátku a to se Tomášovi povedlo. Denny Jance na začátku trošku zaváhal a zabral až té pozdější fázi a proto šel Tomáš Houdek do vedení 3-1. Když máme na pódiu juniorské chlapce, musíme se zmínit i o turnaji dívek, ten se celý tradičně odehrává v pátek. No a musíme se pochlubit, protože vítězkou se stala česká naděje Denisa Feklová, která porazila výbornou Irku Katie Sheldon 4-3 ve finále, když už předtím semifinále v českém souboji porazila druhou mladou nadějnou českou hráčku Aničku Votavovou. Takže české barvy opravdu v juniorských soutěžích byly vidět a diváci mohli fandit našim mladým nadějím. Teď střet na vítězství opět Tomáš Houdek netrfil. Škoda, promarněný šipek. 81 v tuhle chvíli zbývá Jancenovej, teď skvělá sehrávka na double 12. Vidíte chvíle soustředění. A Jancen zavírá, skvělé zavření 101. Těžká chvíle pro Tomáše, protože už má za sebou 3 šipky na vítězství a ze stavu 3-1 už je vyrovnáno na 3-3 a zápas nakonec tedy dospěl až do toho rozhodujícího legu. Legu o všechno a vidíte ten opravdu soustředěný výraz, který náš mladík má ve tváři. No a hlavně také se podívejte na ten skvělý průměr. 87-80, to je velmi dobré číslo. Denny Jancen po celý zápas trošku zaostával, ale v tu pravou chvíli dokázal trefit svoje šipky správně. Třeba to zavření 101 před malou chvílí, které jsme mohli společně sledovat. Tyhle 3 šipky vám dokáží vyhrát i důležité zápasy. Jen ale měl mladý Holanďan trochu více těchto úletů do malých singlů, to znamená do pětek a do sedmiček. Záleží na tom, kterou část terče si zrovna vybral. Jo, Tomáš Houdek, ten vidíte, opravdu hraje velmi soustředně, trefuje trojnásobky. Že si vybudoval v posledním legu poměrně slušný náskok nad Jancenem. Ve výborně zaplněném sále Kina Dlabačov opravdu se diváci dobře bavili. Nechávali hráčům dostatek prostoru a klidu, ale potlesk byl hodně slyšet. Teď 108 pro Tomáše. Jsme v závěru posledního legu po 12 šipkách, oba dva už kolem stovky. Zbývalo 90 po té první šipce, trojnásobek 18 nepřišel, takže sehrávka na 52. Vidíte, že Jancen hodil pouhých 41 bodů a tak Tomáš Houdek má obrovskou příležitost vyhrát tohle utkání. Jedna šipka ho přivede na dvojnásobek, buď 12 na double 20 nebo 20 na double 16. Byl tu první variantu a máme další 2 šipky na vítězství v ruce Tomáše Houdka. Ani jednu ale Tomáš nevyužil a tak dal Dennymu Jancenovi velkou příležitost k zisku titulu. Před malou chvílí Denny zavřel těch 101. No a podívejte, jak si výborně připravil. Jedna šipka na výhru. Plný sál v kině ani nedutal. Ale bohužel dublová dvanáctka ulétla malinko vedle. Tohle byl double 5 a tak double 10 pro Tomáše Houdka. Velké nervy pro tyhle mladíky, samozřejmě v nějakých 15-17 letech, to je hodně těžké, ale Tomáš Houdek první šipkou řeší tajenku finále juniorského turnaje a vidíte, že celý zápas končí přátelským gestem a gratulací soupeře.
To bylo tedy velké vítězství českých barev, už druhé, už jsem zmiňoval Denisu Feklovou a teď tady ještě Tomáš Houdek, takže obě juniorské kategorie opanovaly naše mladé naděje. Pro budoucnost českých šipek je to velmi dobře. Strašný nervy, jak my už jsme spolu hráli kolikrát, všechno bylo napínavý, po každý vyhrál ono a teďka jsem mu to vrátil. Stačí ty šipky, abych zavřel a pak vyhraju, neskutečný to dát. Těžký ustát. Příští rok už budu moct jezdit development tour, tak jezdit developmenty a zúčastňovat se víc takovýchhle turnajů. A jdeme na první semifinále mužského turnaje. Tento usměvavý chlapík není nikdo jiný než Paul Hogan, Crocodile Dundee z Anglie. A jeho soupeřem bude Keen Berry. Kena Berryho už jsme trošku představovali, ale já jsem byl letos hrozně rád, že přijel právě Paul Hogan, poprvé dorazil do Prahy, tenhle velmi sympatický, už bych si troufnul říct, anglický veterán. Už v roce 89, tedy 1989, hrál na turnaji World Masters. No a stále si drží špičkovou výkonnost. Hlavně pořád usmívavý, opravdu on se celý turnaj. Tam chodil po foyer, po té hale, kde se hrály ty hlavní šipky a stále hýřil úsměvem. V televizi jsme ho také měli možnost už mockrát vidět na turnajích, například na UK Open v roce 2017, kdy si poradil na turnaji skvěle s Keeganem Brownem, Jamie Lewisem, Gary Andersem a Adrianem Lewisem, takže on opravdu zkušeností má mnoho a opravdu jsme byli všichni velmi rádi, že dorazil na náš turnaj, na náš Czech Open. Já jsem měl i to štěstí, byla to spíš náhoda, že jsem se s Paulem potkal, když se chystali k odjezdu z hotelu. A říkal, že by příští rok měl znovu dorazit, tak uvidíme, zda tyhle sliby naplní. Hrajeme první semifinále, jak říkala Radek, hraje se na 5 vítězných legů. V semifinále se hráčům jeden leg přidal, v finále se hraje na 6 vítězných legů, takže postupně se v turnaji přidává. Jinak celý turnaj mužů se hrál na legy 4 vítězné. A je to poměrně dostačující, ten turnaj byl velmi dlouhý pro všechny hráče, ale díky práci organizačního týmu všechno klapalo, začínalo se v 9 hodin 40 minut ráno. No a program byl časován pro večerní pódiové zápasy na 9:00 večer. A Radku, taky jsi byl překvapený jako ano. Já, že jsme začali přesně v 9. Byl jsem velmi překvapený, že se nám podařilo dodržet ten čas, který jsme si stanovili někdy 14 dní před turnajem. Podle toho počtu účastníků nikdo z nás v podstatě nevěřil, že bychom neměli nějaký větší skluz, ale nám se to opravdu podařilo a začali jsme přesně na čas. Bylo to samozřejmě dobré i pro diváky a pro hráče, kteří alespoň neměli žádné prostoje a proto mohli hrát tak pěkné šipky. Jako začal v semifinále Keen Berry, ten zatím Paula Hogana jednoznačně přehrával. Vidíte, že Crocodile Dundee hraje velmi bídný průměr, ale ono se to ještě v průběhu zvedne, protože ty zkušenosti nakonec Paul Hogan určitě prodá. Možná na tom pódiu, protože už má za sebou něco odehráno, není až tak zvyklý na to ticho. V plném sále Kina Dlabačov, kam se vejde téměř 400 lidí, pokud se nemýlím. No, je to tak. Tak bylo poměrně komorní ticho. Přestože ten sál byl takřka zaplněný, tak opravdu diváci mlčeli a soustředili se na výkony šipkařů. No, spíše si užívali ty dobré šipky a to, že mohou vidět hráče, které běžně vídají spíše na televizních obrazovkách, tak takhle pěkně naživo. Naživo mohli vidět i Russe Braye. Já jsem říkal, že se v průběhu našeho záznamu k téhle hvězdě světových šipek vrátíme. Teď skvělá 180. Russ Bracey mohl zakřičet na našem pódiu jeho slavné 180. To se opravdu výborně hodilo a Paul už je v závěru druhého legu, double 20, který zatím netrefil, ale Keen Berry je teď ještě daleko od zavírání. Asi pěknou 140, znovu Crocodile Dundee a double 20.
možnost vyrovnat zápas na 1-1 pěkně z druhé šipky. No a teď jsme se obrazem přesunuli dále v utkání. Vidíte, že Canberra vede 3-2 nad Paulem Hoganem. Ten tedy má stále ještě šanci s tím utkáním něco udělat. Přece jenom se hraje na 5 vítězných, takže závěr utkání je ještě daleko. Už prohrával 1-3. Před malou chvílí tedy zavíral na 2-3 a vidíte, že i ten průměr dokázal poměrně slušně zvednout z nějakých 650 bodů, tedy přidal téměř 30 bodů do průměru. No to já bych se na to musel vzít minimálně 2 šipky, abych přidal do svého průměru 30 bodů. Paul Hogan to zvládl mnohem lépe a zatím tedy proháněl 17-letou irskou hvězdu. Opravdu ty průměry kolem 85 bodů na 3 šipky, to jsou poměrně slušná čísla. Víme, že Canberra v poslední době je zvyklý hrát i přes 90. On má za sebou mnoha vítězství na těch juniorských turnajích a tam opravdu je ve spoustě případů potřeba hrát i přes 90 průměr. Tohle mladíci vědí, jaké to je v tom nejvyšším úzkém kruhu profesionálů nebo případně i hráčů, kteří patří pod ten ranking organizace BDO. Pokud chcete vyhrávat ty největší turnaje, mezi které právě Czech Open patří, tak ten průměr musí být opravdu vždy velmi vysoko. Teď minul čistý střet na sehrávku, ale viděli jste třetí šipkou, napravil, skvěle si sehrává na double 16. Canberra a Paul Hogan, ale svoji příležitost měl, ale vidíte, že ji promarnil. Mohl vyrovnat na 3-3, takhle dává příležitost Irovi, ten ji využívá bez zbytku, jede do vedení 4-2. Tím i přesto zlepšení Paula Hogana, Canberra poměrně jasně drží v rukách tohle první semifinále mužského turnaje. Když se mu to nepovedlo v juniorech, tam, jak jsme říkali, prohrál s Tomášem Houtkem to čtvrtfinále. Velký úspěch opravdu pro našeho 15-letého reprezentanta. A určitě i solidní zážitek právě díky plnému sálu hotelu Pyramida, ke kterému tenhle kinosál patří. A díky tomu, že Razbrej rozhodoval celý finálový blok, byť pokud jste s námi sledovali stream, který běžel po celý víkend, tak jste na streamu mohli vidět Antonio Dundase, našeho tradičního mastercallera, ale letos jsme využili toho, že Razbrej se neúčastnil profesionálního turnaje Grand Slam of Darts, a díky tomu tedy přijal naše pozvání, aby se stal hlavním hlasem toho pódia. A Anthony Dundas, ten naopak také velmi rád přijal i to, že nebude tedy hlavním rozhodčím, ale že bude rozhodovat zápasy na streamu a odvedl vynikající práci. Příští rok s ním znovu počítáme pro hlavní pódium a bylo to opravdu dobré rozhodnutí ze strany České šipkové organizace pozvat tyhle dva špičkové profesionály. No a teď sledujeme 96. Tak Canberra, 76 tuhle chvíli, double má sehraný a zavírá. Canberra rozhodl tohle utkání zavřením 96 bodů, poráží Paula Hogana tedy poměrem 5-2. První semifinále patřilo souboji Irů a Angličanů, to druhé spolu svedli Walshan a Scott Ross Montgomery. No a za Wales nastoupil Michael Warburton, poměrně neznámá tvář, ale přesto výborný hráč, který mimochodem před tím semifinálovým zápasem přišel o své šipky. Dělali nahoře trošku skopičiny, právě s Rossem Montgomerym vtipkovali, předváděli vrhy oštěpem. No a jestli dobře vidíte, tak Michael Warburton má takovou tu kapsičku na dresu a jeho šipky mu z té kapsičky vypadly a na jedné se tedy odlomil hrot. Musel požádat našeho prodejce šipek, aby mu nějaké prodal a nastoupil tedy ne s těmi, na které je zvyklý, ale s podobnými a to se šipkami, se kterými běžně hraje Glenn Durant. Je krásná ukázka toho, že když prostě šipky umíte, tak vám do ruky mohou padnout jakékoliv a stejně vám to s nimi bude lítat.
No, u nás čeká zápas na 5 vítězných legů. Hrajeme druhé semifinále a opravdu kromě Severního Irska jsme obsáhli celé Spojené království. Ze Severního Irska se tedy nikdo do těch závěrečných bojů neprobojoval, ale opravdu Britové ukázali, že patří k tomu nejlepšímu. A Skotsko také. Jste vstoupil do utkání Ross Montgomery stovkou a teď 180. Se přiblížil velmi rychle k závěru prvního legu. On měl Ross the Boss, jak zní přezdívka téhle skotské legendy, výbornou náladu po celý den. Našli si takové klidné místečko se svojí paní z Doroty a trávili celý den v velkém klidu. Takže na každý zápas byl pečlivě připraven a opravdu celý víkend ho provázela výborná nálada. Po 9 šipkách 90 bodů, to je velmi dobré, za to by se nemusel stydět žádný profesionál. Zkouší to přes 20. Má připravený čistý střet a víte, že i v téhle situaci si Ross Montgomery pro diváky zkusil hod na střet, i když vůbec nemusel, protože Warburton je na 241 bodech, to samozřejmě zavřít nejde. Byla to trochu zvláštní věc, že Ross sehrával takhle na ten čistý střet, ale je to vždycky na momentálním rozhodnutí hráče a teď už by radši měl svůj double 4 zavřít. Výborně trefuje, jde do vedení 1-0. První lek se mu výborně povedl, 1-180, průměr 100, takže vlastně do 15 šipek trefeno a Michael Warburton bude muset trošku přidat. Michael Warburton si ve čtvrtfinále poradil s Adamem Smithem Neilem a Adam Smith Neil porazil v 16. jediného zástupce z České republiky, který se dostal mezi 16 nejlepších, a to Martina Dubka. Letos se vůbec našim hráčům příliš nedařilo. O tom svědčí i to, že opravdu mezi 16 posledními byl právě jenom Martin Dufek. No, čekal bych od našich hráčů poněkud více. Na druhou stranu nám to vynahradili junioři, kde jsme tedy měli dívčí semifinále a nakonec i vítězku. A v obou semifinále juniorů jsme měli zastoupení a máme tedy i juniorského vítěze. A je třeba připomenout i to, že v neděli, kdy se hrál turnaj dvojic, tak pokud jste viděli fotky třeba na facebookové stránce České šipkové organizace, tak je nádherná jedna z fotek, kde stojí 7 Angličanek a jediná Češka Jana Kaňovská, která spolu s legendární Angličankou Detou Hedman obsadila 3. místo v turnaji dámských dvojic, takže české šipky nakonec tedy obhajovaly spíše dámy, Jitka Císařová v ženách 3. místo a Jana Kaňovská v dámských párech. Jinak mezi 32 nejlepších se z Čechů přece jenom pár hráčů dostalo. Jan Horák prohrál s Rusty Jakem Rodriguezem, Honza Hlaváček s Rossem Montgomerym, kterého sledujeme. Martin Dufek vyhrál tedy ten souboj s Nickem Fulwellem, dostal se do mezi 16 nejlepších a pak tam byl ještě Pavel Jirkal, ten podlehl Adrianu Frimovi. To vítězství nad Nickem Fulwellem, to je určitě hodnotný, protože Nick Fulwell to je vítěz pátečního zahříváku a hrál opravdu fantasticky. Měl jsem tu čest tohle finále rozhodovat jako rozhodčí a hrál opravdu neuvěřitelně, takže porazit takového borce v tom hlavním turnaji, to je určitě dobrý skalp. Michael Warburton má teď připravený double 18. To, aby vyrovnal na 1-1. A trefuje. Tání jde tedy do vyrovnaného stavu a vidíte, že oba hráči průměry kolem 90. Zatím velmi dobré utkání sledujeme. Byly to určitě kvalitní šipky, ale my s Radkem pamatujeme už mnoho turnajů Czech Open a jsme zvyklí na to, že hráči na pražském pódiu předvádějí vždy výborné výkony. Já bych vzpomněl například trojnásobného vítěze Scotta Waitse, Scotta Mitchella, bývalého mistra světa. Takové hvězdy se na pražském pódiu nikdy nestyděli a vždy jsme od nich viděli výborné výkony.
Vzhledem k tomu, že máme ještě poměrně dost času do závěru tohoto druhého semifinále, já bych se jenom v rychlosti vrátil ještě k tomu pátku, protože tam se hrálo jedno velmi zajímavé semifinále a byl to souboj Chorvatsku, tam kam většinou všichni jezdíme na dovolenou, se hrají výborné šipky. A 3-1 porazil Pero Ljubic, Zdravka Antunoviče, také známá šipkařská jména, tedy od našich jižních sousedů. A trochu mě mrzelo na jednu stranu to, že právě nakonec Nick Fulwell, který vyhrál, porazil v semifinále Corio Harrise. Tohle jméno určitě znáte z televizních přenosů. Velmi slavný Novozélanďan, který letos do Prahy zavítal. A mám trochu obavy vzhledem k jeho kvalitám, že už se u nás asi úplně neukáže, protože podle mého v příštím roce získá profesionální kartu a stane se plnohodnotným hráčem organizace PDC. Ale v každém případě z mého pohledu návštěva Corio Harrise je opravdu velká věc a jsem hrozně rád, že tenhle Novozélanďan, který dlouhodobě bydlí v Německu, do Prahy přijel. Ano, je to velmi velký, můžu potvrdit, velký sympaťák. Celý páteční dlouhý den rozdával úsměvy, ten sobotní, tam se mu tedy tolik nedařilo, ale ten pátek opravdu hrál skvěle. Blíží se nám závěr třetího legu. Víte, že roz Montgomery mimo zavírání. Barbarton má 120, ale určitě nezavře. Navíc to pokazil poslední šipkou. Pro se Montgomeryho 162, to je tak maximálně na slušnou přihrávku. Nějaký ten velký trojnásobek, jeden už by tady byl. Nakonec zůstává rovných 70 bodů, ale 75 přichází zavřít. Nebo se spíše pokusit zavřít Michael Warburton. 58 zbývá. Má připravený double 20. Chvíle soustředění, chvíle počítání, je třeba se ujistit, jestli máte to správné skóre. Skóre bylo správné, ale double nepadl tam, kam měl, a tak terči se vrací Ross Montgomery a tohle už je dobrá příležitost. Jo, volba byla jasná, to bylo poznat podle pohledu očí směrem na trojnásobek desítky, který sice netrefil, přesto po singlu 20 měl možnost jít do vedení 2-1. Tenhle skotský veterán. Double 10 zbývá. Ještě jedna šipka. A Barton trefuje. Jde do vedení. Vede nad Rossem Montgomerym. 2-1. Ti hráči samozřejmě nebyli jistí, kdo vlastně začíná. Ono potom v takovém tom hráčském rauši se tohle občas stává, ale od toho je tam pochopitelně rozhodčí. Zde jednoznačně zahlásil, že do čtvrtého legu začíná Walshan Michael Warburton. Možná trochu překvapivě vedl Walshan 2-1, protože začátek zápasu určitě zastihl v lepší formě Rosse Montgomeryho. Navíc, jak jsem říkal, Warburton hrál s úplně novými šipkami. Podle mě si s nimi možná stihl hodit opravdu jenom párkrát na tréninkovém terči, který byl připraven kousek od toho hlavního pódia, ale jinak to byly šipky, které možná 20 minut před tím semifinále vybalil z krabičky. A jaké potřeba u těch šipek, které máte nové, doladit ty násadky a letky, aby vám to všechno sedělo, aby se vám šipky zapichovaly podle toho, jak jste zvyklí. Ale zdá se, že tohle Michael zvládl skvěle a s těmi šipkami se zžil a možná s nimi bude hrát na sledující době. Těžko říct, jak bude pokračovat, určitě na tuhle historku nebude vzpomínat úplně v dobrém, protože vypadal dost šokovaně. Já jsem zrovna na to místo přicházel, viděl jsem ho ještě, jak tam předvádí ten oštěpařský výkon, něco jako házel Honza Železný kdysi, a jenom jsem zaslechl ten cinkot šipek na mramorové podlaze kavárny na Dlabačově a bohužel tedy ta jedna šipka přišla o hrot a z prodejny přišel Tomáš Rejko a říkal, že s tímhle se opravdu nedá nic dělat, na to je speciální technologie,
která dokáže ten zbytek hrotu z tělíčka vyndat, ale v tomhle případě to opravdu nebylo na místě možné. No. Barton 48 a Ross Montgomery 120, tedy Šanghaj zavření. Ale vidíte, že trojnásobek nepřišel, takže o zavření se Ross Montgomery pokusit nemohl. Šance pro Warburtona najít do vedení 3-1. Ještě jedna šipka na double 16. Odhazuje. Ross Montgomery dostal příležitost, uvidíme, jestli dokáže využít. Double 20 a the boss, tedy Ross Montgomery, těsně minuta, doublová 20. Ale desítka úplně nevyšla, ještě jedna šipka a je vyrovnáno na 2-2. Střihem jsme se posunuli trochu kupředu v tomhle druhém semifinálovém souboji turnaje Czech Open. Sledujeme tři výborné šipky Michaela Warburtona, který si sehrál na double 20, ale chvilku, kterou jsme neviděli, tak ztratil dva legy. Mohl vést 3-1, ale naopak 2-4 prohrává. Teď má velkou příležitost tedy snížit na 3-4. Má připravený double 20. Má tři šipky v ruce. První šipka nad. Druhá také. Třetí našla svůj cíl. A Barton snižuje na 3-4. Ross Montgomery mohl už utkání ukončit, přece jenom měl na terči 118, to je určitě číslo, které Montgomery umí zavírat, ale viděli jste, že si nesehrál z prvních dvou šipek, žádný trojnásobek nepřišel, a tak mohl pouze snížit, a Barton toho využil skvěle. A víc teď Montgomery hraje proti šipkám, takže bude muset poměrně slušně přitlačit, ale zatím hraje o nějakých těch 5,5 bodíků, lepší průměr. Uvidíme, zda se mu podaří využít právě v téhle chvíli trochu silnějšího skórování. Teď si hráči vyměnili náhozy po 100 bodech. Skvělé, 140 ho přivádí na 261 bodů a pokud teď Warburton nenajde trojnásobky, bude mít Ross Montgomery už poměrně slušný náskok. Výborně, Warburton, Welshan perfektně 134, takže se stále drží ve hře a oba dva cítí trošku něco jiného. Warburton bojuje o to přežití v turnaji a Montgomery samozřejmě už vidí tu cílovou pásku, to, že by už mohl postoupit do finále proti Kianu Barrymu. No, na terči už má číslo, které lze zavřít. 161 se dá zavřít, je kombinací dokonce i více. Montgomery je ze staré školy, ten by určitě začínal na 60. To jsme mohli vidět těsně minul. Ten by určitě nevymýšlel kombinace hodné třeba Simona Whitlocka, který standardně začíná někde na 19. Pak to hraje přes 18, takže ta kombinace samozřejmě 60-51-50, to je pro staré mazáky. Dobrá šipka teď od Warburtona, 87 zbývá, má sehraný double na to, aby vyrovnal na 4-4 a těsně mí double 18. To byla škoda pro Welshana. Teď tedy Ross Montgomery 84. Single 14 a čistý střed pro Rosse Montgomeryho, nemá jinou možnost než hrát přes 14, čistý střed. A tenhle byl téměř dokonalý, nádherně tento Montgomery ukončil semifinále číslo 2 v tomhle skotsko-velském souboji, který nakonec možná vítězí zkušenost. Will you please welcome to the stage a former ladies champion of the world, the one, the only, the Lancashire Rose, that is Lisa Ashton! Svým typicky hromovým hlasem vítá Razbrej Lizu Ashton, první finalistka dánského turnaje. Lisa's opponent, she is the reigning and defending ladies Czech Open champion, will you please welcome
A také na pódium nastupuje loňská vítězka Lorraine Stanley. Spolu s manželem Deanem přijeli letos opět do Prahy. Primárně tedy mluvili o tom, že jedou obhajovat titul ze smíšených dvojic, ale tam se jim vůbec nedařilo. Shodou okolností hráli hned na vedlejším terči, kde jsem své šipkové mistrovství ukazoval i já, a prohráli hned v úvodu. Hned první zápas tedy tahle dvojka nezvládla, ale Lorraine zabojovala v turnaji singlů, tedy v tom hlavním turnaji, o který po celý víkend jde, a znovu tady postoupila do finále proti stejné soupeřce jako v loni. Je to souboj nasazené jedničky a nasazené dvojky, takže opravdu se nám do finále dostalo to nejlepší, co jsme na turnaji měli. Tyto dvě Angličanky hrají opravdu skvělé šipky, a nejenom na Czech Open, ale i na ostatních turnajích. Konec konců Líza je ten čtyřnásobná mistryně světa, třikrát vyhrála World Masters, třikrát World Trophy, takže opravdu ta je v poslední době tou největší hvězdou, i když jí na paty hodně šlape Japonka Mikuru Suzuki, která dokázala zvítězit na posledním mistrovství světa, trošku překvapivě, ale tahle velmi sympatická hráčka z Japonska předvádí skvělé šipky a všechny zaskočila Lakeside na mistrovství světa. Líza Ashton měla poměrně nabitý týden, protože do Prahy přicestovala přímo z turnaje Grand Slam of Darts. Pokud jste sledovali na Nova Sport 2 naše přenosy, tak jste mohli Lizu Ashton vidět právě ve Wolverhamptonu. Utkání žen, tedy finálové utkání žen, se hraje na 5 vítězných legů. Dostali přidaný jeden leg, tedy oproti těm základním kolům. Začali poměrně opatrně obě dámy. Já jsem s Lorraine mluvil po zápase, potom finále. Ve výborné náladě, ona byla celý víkend opravdu fantastická, tak jako vždycky i její manžel Dean, to jsou opravdu velcí kamarádi a jsme poměrně hodně v kontaktu, a říkala, že na ten úvodní lek by nejradši zapomněla, že se to vůbec nepodařilo vstoupit do toho zápasu, ale ani Líze, že obě dvě si to říkali po tom finále, že ten úvod toho zápasu byl opravdu špatný, ale nakonec to finále uvidíte sami, že bylo výborné. Je to vidět i na tom průběhu, po 18 šipkách se teprve dostala Lorraine na zavídatelné číslo, i když tedy skvěle 140, ale přece jenom do té doby to bylo hodně nemastné, neslané. Vzhledem k tomu, že Líza Ashton je standardně schopná hrát i přes 90 průměr nebo kolem 90 bodů, tak ten vstup do finále v Praze se jí úplně nevyvedl, a zatím to byla spíš Lorraine Winstanley, která hrála o něco lepší šipky a vyrazila tedy za tou obhajovou titulu. To byla skvělá ukázka z jejího šipkového umění, 133 si sehrála Líza Ashton rovnou na double 20. To už je čtvrtá šipka, kterou promarnila teď Lorraine Winstanley na zisk prvního legu, a vidíte, ani tyhle šipky nenašly svůj cíl, a tak svoji příležitost dostává čtyřnásobná mistryně světa. Ale ani ona nedokázala zavřít, tak to je opravdu drama hned v prvním legu. Tohle se příliš často nevidí, ani mezi dámami. Úroveň ženských šipek je mnohdy podceňována, ale ty nejlepší dámy a děvčata dokáží hrát opravdu špičkové zápasy. Jen tenhle úvod prostě nevyšel, tak to někdy chodí, a jsou to jednotlivé legy, kdy ty nejlepší dámy prostě nedokáží správně své šipky trefit. Možná se nedokáží úplně správně připravit. Přeci jen převládne třeba až moc přátelská atmosféra. Tohle je dobrá náměrná šipka, to se potvrdilo. Vidíte, druhá nalezla svůj cíl, nakonec tedy ten double mistrů, jak se říká, double jedna, vládla Líza Ashton a vede tedy v tomto finále 1-0.
Dámský turnaj byl výborně obsazen, Radek říkal, že do finále se nám probojovaly dvě nejvýše nasazené hráčky, ale známá jména samozřejmě figurovala i v jiných částech hracího plánu. K mému osobnímu smutku hned na úvod turnaje vypadla známá Angličanka Dita Headman, také bývalá vítězka našeho turnaje, pravdu velká superstar. Ta vypadla hned ve svém prvním zápase, protože v prvním kole měla volný los jako nasazená hráčka a v tom druhém kole prohrála s Maďarkou Veronikou Iháš. Byl to velmi nepříjemný los, protože Maďarka je výborná hráčka, hraje skvěle a už několikrát tu dokázala porazit. Naštěstí pro legendární Angličanku jsme měli za sebou alespoň páteční turnaj na zahřátí, tedy ten warm-up, a ten dokázala Dita Headman těsně po svých 60. narozeninách, které měla mimochodem minulý týden ve čtvrtek, vyhrát a naopak tamto maďarským šipkám v pátek předvedla, protože porazila mladou Maďarku Kristýnu Čombok. No, opravdu to vychází vždy stejně. Náš turnaj se hraje vždy kolem toho 17. listopadu a tentokrát tedy narozeniny Dity Headman vyšly na čtvrtek, kdy oslavila své kulatiny. Za českou organizaci vždy Dity Headman přeje Radek Beneš. Já vím, že to splnil i letos. Ale my se pojďme věnovat závěru druhého legu, kde už Lisa Ashton má připravenou level 20. Lorraine Winstanley sice teď výborně sehrála, ale to bylo maximum, co mohla udělat. Byl 10 a 2-0 tedy pro Lisu Ashton, která si opravdu hodně přála turnaj vyhrát a zatím na tom tedy byla o něco lépe. Byť ani jedna z hráček určitě nehrála tak dobré šipky, jak by sama chtěla. Všem vstup do třetího legu vyšel skvěle Lorraine, viděli jste 135, to se vždy počítá do podání, až ten odpovídá stovkou. Ten druhý leg měl už úplně jiný průběh než ten první, tam to bylo opravdu trápení jak při hře, tak i na doublech. Tam jste viděli na závěr toho druhého legu, že Lisa Ashton podhodila jednou šipkou a hned druhou zavřela, takže opravdu hráčky už se zžily s tím pódiem a začaly předvádět mnohem lepší výkony. Teď jen 60 od Lorraine a náskok necelých 100 bodů, který Lisa určitě dokáže poměrně dobře smazat a vidíte, že pěkná stovka vyrovnává stav třetího legu. Ale samozřejmě pro Lorraine Winstanley není vůbec nic ztraceno. Vzpomeňme na loňské finále, kdy také trochu prohrávala, byla horší hráčkou, potom ovšem se zvedla skvěle, předvedla nám úžasné závěry, vysoké zavírání nad 100 bodů. Utkání se vrátila, nakonec ho celé ovládla a odešla s trofejí. Letos přijeli opravdu ve skvělé náladě oba dva. Dlouho dopředu mi psali, jak se do Prahy těší a stejně tak oba dva s Deanem Winstanleym přijedou zase za rok. Takže pokud jste letos na Czech Openu byli třeba poprvé, oba dva jste potkali, získali jste nějaké dojmy a tak za rok zase můžete dorazit a tyhle dva velké anglické sympatiáky znovu potkat. Tohle byla škoda. Lisa Winstanley měla příležitost získat leg, ale viděli jste, že těsně minula. Jak double 8, tak double 4 a tak Lisa Ashton zavírá 80 a jde do vedení 3-0. To utkání má poměrně jednoznačný průběh. No hlavně na doublech je Lisa Ashton až na ten první leg, tam to nešlo ani jedné z dam. Hodně přesná doublová desítka, dvakrát rozhodla o zisku legu právě pro bývalou čtyřnásobnou mistryni světa. Ona vyhrála 3 tituly v řadě, to se také nepovedlo příliš mnoha hráčům nebo hráčkám, ať už budeme mluvit o mužích nebo ženách. No v podstatě se to v historii povedlo pouze dvou, a to Philu Taylorovi a
Trině Galiver, pokud se nepletu. Je to velmi náročná disciplína, bohužel pro mistrovství světa MDO už nebude v Lakeside. Příští rok v lednu se bude hrát v londýnské hale Indigo, která je součástí O2 Areny. Tak doufejme, že tenhle turnaj bude mít svoji kvalitu a že uvidíme špičkové šipky. Je to velká škoda, alespoň z mého pohledu přece jenom mistrovství světa v Lakeside, to patří k šipkám v podstatě od začátku, kdy se mistrovství světa hraje. No a jsem sám zvědavý, kam se budou šipky v BDO vyvíjet. Je pravda, že ztráta Lakeside to bylo pro většinu hráčů doslova tragické a sice se samozřejmě na mistrovství světa všichni těší, ti, kteří jsou kvalifikováni, včetně obou dvou dam, které právě sledujeme, ale Lakeside to je prostě něco úplně výjimečného. Je to jako kdyby New York Rangers přestali hrát v Madison Square Garden, nebo kdyby se Wimbledon přestal hrát ve Wimbledonu. Je to přesně tak, mohu potvrdit. Tomu bude 18 let, co jsem v Lakeside byl, sice ne na mistrovství světa, ale na World Masters, a to místo je opravdu naprosto kouzelné, ta atmosféra tam je skvělá, pro šipky jak dělané. My naštěstí máme pro šipky jako dělanou Prahu. A i proto na tenhle turnaj jezdí tolik lidí a věříme, že i v příštích letech tomu nebude jinak. Teď rychlé počty spolu s Rasem Brajem. Teď Liza Ashton přepočítala svůj stav a dobře odhodila. Lauren Winstanley má stále celá problémy se skórováním. Čas od času tam sekne něco většího, ale na Lizu to zatím nestačí a hlavně to netrefuje tu správnou chvíli. Líza Ashton opět může ukončit tento lek. Jedna šipka jí přivede na double 20 a zavírá skvěle. Vidíte, že vede už 4-0. Jeden jediný lek jí dělí od zisku titulu. No a od zisku jedné z těch velkých trofejí, které vidíte v pozadí rozestavené na stolku, vždy takhle prezentujeme trofeje z českého skla, aby hráči věděli dopředu, o co hrají, přece jen tyhle typicky české záležitosti jsou velmi vysoko ceněny. Navíc jubilejní 25. ročník je ještě trošku něco málo navíc. Ano, letos jsme to opravdu trošku ozvláštnili už tím, že finálové bloky nebo bloky, které jsme měli možnost vidět na streamu, jsme posílali do Kina Dlabačov, který je součástí hotelu Pyramida. To byla také jedna z těch zvláštností, kterou jsme si pro vás připravili. Sám nevím, jestli dorazil někdo jenom jako divák. Pokud ano, tak je to jedině dobře. Já vím, že do mnohých našich přenosů na Nova Sport 2 nám píšete, jestli se dají koupit stupenky na Czech Open a tak podobně. Vždy jsme říkali, že ne, že diváci jsou vítáni. Tak doufám, že aspoň někteří z vás dorazili a i proto jsme byli rádi, že jsme celý finálový blok začali v podstatě na minutu přesně, tak jak bylo dáno tím plánem v 9 hodin večer, takže jsme vás nijak netrápili a doufám, že jste si případně tedy užili krásný šipkařský večer. Teď skvělý závěr tohoto legu od obou hráček, viděli jste, že Lauren Winstanley si skvěle sehrála 140 na 120 a tuhle chvíli už má před sebou pouhých 40 bodů a zavírá parádní zavření 120 teď od Lauren Winstanley, ještě vrací do hry, snižuje na 1-4. Gesto od Lauren bylo ale poměrně jasné, bylo to takové jako, no ono to vlastně jde, jenom nevím, proč to první 4 legy vůbec nechodilo. Bylo to hodně výmluvné a ten stav 1-4. Je velmi složitý, byť samozřejmě v šipkách je možné úplně všechno, zvlášť když budete hrát zhruba takhle, 140 krásně na úvod. No, posledních 9 šipek, Lauren Winstanley bylo skvělých, 140, 120 zavřeno a teď další 140. Ta nehodlá asi ponechat nic náhodě, přeci jen ten náskok 4-1 je dost vysoký a kvalita hry u Lízy asi úplně nepoklesné, třeba o 2-3 levely.
Další stovka, kterou přidává už nějakou dobu na blond obarvená Lisa Ashton. Já vím, že to byla poměrně velká změna. Hodně se to probíralo na sociálních sítích, ale z mého mužského pohledu je to v pohodě. Já myslím také, že to je v pořádku. Teď opět skvělé snížení, výborný přechod na 19, teď od Lisa Ashton, ji posílá na 86 bodů a Winston Lee v tuhle chvíli v problémech. Ještě bojuje, stovka dobrá, je na zavíratelných 116, ale Lisa Ashton má před sebou 86 bodů, přesně tolik bodů jí dělí od titulu. Tohle nebyl určitě solidní pokus, byť samozřejmě 2.18 výborně, ale viděli jste, že ve tváři ten výraz napovídal úplně o něčem jiném, ten pokus na střed se příliš nepovedl. Na druhou stranu Lauren Winstanley nezautočila na 116 a teď single 3 a double 16 pro Lisu Ashton. Skvěle, hned první šipkou, kterou mohla rozhodnout utkání, Lisa Ashton rozhoduje tohle finále a poráží Lauren Winstanley poměrem 5-1. Je tedy vítězkou ženského turnaje, Angličanka Lisa Ashton. Byl to těžký zápas, už jsme spolu hráli ve finále loni a jak jsem říkala, teď jsem chtěla vyhrát, takže jsem ráda, že to takhle dopadlo. Nečekala jsem takovýhle výsledek, čekala jsem těsnější skóre, jsem prostě ráda za vítězství. Oslavím to jídlem a taky budu odpočívat, byl to dlouhý den. Will you please welcome first, from Ireland, Keane Berry! Ladies and gentlemen, Keane's opponent, will you please welcome, from Scotland, Ross Lewis Montgomery! Čeká nás poslední zápas dnešního záznamu z turnaje Czech Open. Z více než 700 hlavého pole hráčů se do závěrečného souboje o titul probojovali dva. V rozdílu generací bych si troufl říci, že se bude odehrávat tohle finále. Ross Montgomery, to už je opravdu velký zkušeňák, ten už má za sebou dlouhá léta kariéry. Tenhle skotský válečník bych si troufl říct, protože dlouhá léta ovládal skotský národní tým, byl kapitánem. Jeho soupeřem je teprve 17-letý Kian Berry z Irska. Velká superstar světových šipek. Hlavně let budoucích, i když už je o něm opravdu hodně slyšet a brousí kolem něj sponzoři a má za sebou mnohá vítězství. Pojďme se tedy spolu podívat na tenhle souboj, který v Dlabačově byl poměrně hodně očekáván. Sledujeme také rozdíl stylu. Vidíte, že Ross Montgomery odrazuje šipky poměrně pomalém tempu, rozvážně. Kian Berry je tím zástupcem těch mladých, dravých šipek. Teď sledujte, jak velmi rychle odhazuje své tři šipky. I ten klasický, řekl bych, až holandský styl. A jde mu to výborně. Teď jste mohli slyšet, jak Ross Brave doprovázel celý finálový blok. A tyhle 180 jsme si všichni užívali a každá, kterou hráči trefili, byla kvitována diváky. No a Ross pokračuje ve skvělých náhozech. Ukázal zachytit tu 180 Berryho a vidíte, že jako první se dostává na zavíratelné číslo. 104 pro Montgomeryho. Poměrně snadná práce, potřebujete jeden trojnásobek, jeden velký single. No, tady máme trojnásobek, co ten single. No, tohle je samozřejmě chyba.
Ross Montgomery měl 50 bodů, chtěl si sehrát na double 20, ale viděli jste, že poměrně výrazně minul tu singlovou desítku. No a navíc to ještě špatně spočítal, protože měl 44 dokonce, tam samozřejmě měl hrát 12 či 4, aby měl double 20 nebo double 16, ale hrál 14 a vidíte, že mu zbývá double 15. Double, který by si úplně dobře asi sám od sebe nepřihrál. Teď ještě se ubezpečuje, že to skutečně tak je, že se předtím opravdu přepočítal. Je potřeba tedy se soustředit trošku na jiné číslo, než měl původně v plánech, ale první šipky trafuje dabovou 15, takže získává první lek a opravdu teď z toho vybruslil až v úplném závěru. Tam jste měli možnost krásně vidět, že i mistr Tesař se utne. To se přesně stalo Rossu Montgomerymu, ale double 15 vládl. To není vůbec dobrý double obecně, protože pokud minete nebo podhodíte, tak musíte opravovat. A to není nikdy dobrá situace, ale Ross toho opravdu, jak říkal Jirka, vybruslil skvěle a teď se může soustředit na další lek. No a zdá se, že mu to jde dobře. Další skvělý nához, vidíte obrovský rozdíl v průměrech obou dvou hráčů, ale tady teď také zvýší svůj průměr. Výměna 140 a samozřejmě oba dva trošku tu hru ještě vyšponují, to finále je v úplném začátku. Jeden lek vůbec nic neznamená, vzhledem k tomu, jak už jsme říkali, že se hraje na 6 vítězných, tam nic moc neznamená ani vedení 3-0. To všechno se dá ještě zlomit. Hodně bude záležet i na tom, jak Kian Berry dokáže rozpohybovat Rosse Montgomeryho z toho jeho klidu, protože samozřejmě ta opravdu blesková hra mladého Ira je diametrálně odlišná právě od toho klidného způsobu, který má bývalý skotský kapitán. Já myslím, že Ross Montgomery se nenechá zvyklat tím rychlým tempem. Má před sebou 156 na terči, na to potřebujete dva velké trojnásobky a double. Dva velké trojnásobky už Ross má, double 18, trefuje. Skvělé zavření nám teď předvedou tento skot 156. To byla paráda. A já přesně vím, kam směřoval jeho pohled. Viděli jste doleva za sebe, tam seděl Anthony Dundas. Oba dva Skotové jsou velcí kamarádi a já jsem chvilkami během finále stál právě vedle Anthonyho a můžu vám říct, že tedy ten byl nervózní, to jsem už dlouho neviděl, jak strašně moc svému kamarádovi přál, protože pokud se Ross Montgomery podívá na druhou stranu, to znamená doprava, tak tam naopak seděla Dorothy, jeho manželka. V každém případě 156, to byla veliká paráda. Navíc Kian Berry byl na stovce, takže výborné tři šipky v pravou chvíli. A teď už se nám oba pěkně zastřelují. Měry letí vzhůru. Skvělá čísla teď mají oba dva. 97,5 a takřka 95, to je opravdu velmi dobrá práce obou dvou hráčů. 60. Mary na zavíratelných 167, ale zdá se, že pozici bude mít lepší Ross Montgomery do závěru třetího legu. O 10 méně než v tom legu minulém. Kian Berry začal skvěle svých 167, nakonec je z toho vynikající sehrávka. A pro Rosse Montgomeryho znovu jeden z těch opravdu velmi vysokých závěrů, který nekončí tedy alespoň středem. Na druhou stranu i tak je to hodně složité, musíte tu kombinaci zvládat perfektně. Double 14 a Kian Berry. Ještě double 7.
A stále žádné zavření od mladého Ira. To už poměrně slušnou řádku šipek proházel. Tady 91 a the boss. 90 zbývá. První šipkou mířil na střed. To bylo správné, ovšem netrefil ani velký, ani malý střed. A vidíte, že i druhou šipku pokazil, takže pouze sehrávka. Ta vyšla dobře, tentokrát to dobře spočítal, má připravený double 20. A Levery double 7. Trefuje hned z první šipky a snižuje na 1-2. Žádné přemýšlení o nějakém sehrávání na uvozovkách lepší nebo nějaký oblíbenější double z té ve finále velkého turnaje. Musíte zavřít všechno, co vám přijde do cesty. No, tak tedy stav 1-2 z pohledu 17-leté hvězdy z Irska. A jak jsem říkal, opravdu Ross Montgomery se nenechá zvyklat tím rychlým tempem Berryho, že stále si drží to své klidné tempo, rozvážné, soustředí se na každou šipku. Hecká 180 podání Rasebreje. A Ken Berry v tuhle chvíli má poměrně slušný náskok. Šance na vyrovnání zápasu na 2-2, samozřejmě teď je na straně Kiena Berryho. Číná se docela slušně rozehrávat a určitě ještě uvidíme velká dramata v jednotlivých lezích, které nás čekají. Teď útok Rosse Montgomeryho. Berry už má 72. Montgomery mimo zavírání. Berry ví, že se k terči vrátí. Teď už skvěle zabojoval v závěru ledu Ross Montgomery, ale musí čekat, co udělá právě. Teď už s doublem 16. Montgomery a ten zavírá naprosto bez problémů z první šipky. Máme vyrovnáno 2-2. Tak jak se malému Irovi nedařilo zavírat v začátku zápasu, tak teď to zvládl výborně a nenechal se rozhodit tou parádní sehrávkou od Montgomeryho. A stav finále, které se hraje na 6 vítězných legů, je tady 2-2. Sledujeme opravdu špičkový zápas. 93 průměr, 92 téměř pro Berryho průměr. To jsou čísla, za která by se žádný šipkař nemusel vůbec stydět. Navíc už hrajeme pátý leg, takže opravdu už máme hodně odházeno a hráči stále drží vysoké průměry. Průměr je jedna z mnoha statistik, která se v šipkách vedou. My bychom samozřejmě rádi vám přibližovali i další údaje, ale technicky a pravděpodobně i díky neúplně velkým lidským zdrojům, které organizační tým má, nejsme zase až tak schopni vám tohle všechno přinášet, ale i tak jsem přesvědčen, že pokud jste na turnaji byli, nebo pokud víte, jak turnaj probíhá, tak organizační tým tam odvedl zhruba v 10 lidech toho základního počtu fantastickou práci. Musím já určitě osobně všem strašně moc poděkovat. I všem, kteří nám pomohli třeba s počítáním zápasů, pokud to bylo potřeba, pokud se objevila nějaká malinká mezírka v časovém plánu, tak všichni, kdo jste nám pomohli, tak před vámi klobouk dolů a díky. Ano, je to tak, opravdu to poděkování si zaslouží opravdu všichni, kteří nám pomohli alespoň trošičku. Je to opravdu náročné, takřka 1000 hráčů odbavit v 10 lidech. Před turnajem se nám to zdá vždy nemožné, naštěstí jsme to opět zvládli a doufujeme, že se nám to bude dařit i dále. Máme samozřejmě trošku chybu v grafice. Kien Berry by určitě neházel 140, pokud by měl 143 bodů, ale už je všechno správně odhozeno. Ross Montgomery se teď vytahuje z problému a trefuje double 18. Ta trojitá jednička opravdu nebyla v plánu, ale skvěle trojitou 17 sehrál a nedal Berrymu šanci na ten double 10, na který si parádně sehrál.
No, teď se opravdu tedy oba už dostávají do varu. Ross Montgomery má za sebou polovinu potřebných legů k zisku titulu. Ian Berry, ten nehodlá připustit to, aby mu soupeř odskočil více než jeden leg. Tohle byl skvělý úvod od obou hráčů do šestého legu. A Berry pokračuje ve výborných náhozech. Chvílema přeskakuje Rose i s tím průměrem, ale jinak je to výjimečně vyrovnané a ty průměry se drží velmi u sebe. Tři singlové dvacítky, nespokojenost na straně Rose Montgomeryho, naopak jen další stovka. A ta ho přivádí na zavíratelných 164 bodů po 9 šipkách. To je velmi dobrý počin. Ještě jednu 60ku potřeboval Montgomery, ale zůstává na 201 bodů. Víte, že si Kien rovnou sehrál, vůbec neskoušel tu kombinaci přes střed, nebylo to potřeba hrát druhou šipkou trojitou 18ku. Má připraven double 16. Jen si počínal jako starý mazák. To byl 16. Vládá z první šipky a máme vyrovnáno 3-3. Na finále tedy zatím přináší opravdu všechno. Vyrovnaný souboj, výborné šipky. Diváci se skvěle bavili, byť samozřejmě ta atmosféra možná nevypadá, ale všichni seděli a pečlivě sledovali tenhle dramatický zápas a rozhodně si to užívali. Tak jako celý víkend, který už jsme o tom trošku mluvili, pokračoval ještě v neděli. Pokračoval turnajem dvojic jak mužů, tak žen. V tom mužském zvítězila dvojice David Evans a Brian Raman, porazili ve finále Angličany Simona Staintna a Adama Smitha Neela. Byl to opravdu výborný zápas. David s Brianem vyhráli 5-3. No a Radku, v tom dámském turnaji. No, v tom dámském turnaji si finále alespoň z těch singlů zopakovali opět Lisa Ashton a Lorraine Winstanley. K ním přibyly jejich parťačky, v případě Lorraine Casey Gallagher, v případě Lisa Ashton Maria O'Brien. A v tomto finále se nakonec mohla radovat dvojice Casey Gallagher a Lorraine Winstanley. Takže vrátila tu porážku v neděli z toho sobotního finále Winstanley Lisa Ashton. Teď pěkných 125 bodů od Kiena Berryho a Ross Montgomery při vlastním servisu se musí poněkud více začít soustředit, aby nedostal se do nějakých problémů, protože zatím ten zápas proti mladé hvězdě zvládá skvěle. No ale bude muset bojovat. Kien Berry opravdu má na to, jak je mladý, velmi mnoho zkušeností. Závěr sedmého legu, hodně vyrovnaný, tři šipky navíc má Ross Montgomery. Double 20 a The Boss. Znovu výborný vysoký závěr, už jsme viděli 156, teď jsme viděli 120 a krásné tři šipky, které teď Ross Montgomery předvedl a znovu nedal příležitost Kienu Berrymu, to je pochopitelně velmi důležité a v poměrně už delším zápase na 6 vítězných legů to pro hráče je i trochu frustrující, když mu soupeř nedává ty šance, které si pracně vybojuje. Navíc Ross výborně útočí vždy při podání Kiena Berryho, alespoň v té mezihře. No, skoruje stejně jako on a Kien Berry opravdu nemůže vůbec polevit. Dobrý start do 8. legu, ale chce to potvrdit dalším vyšším náhozem a znovu tři singlové dvacítky. Viděli jste, jak byl nespokojen Ross právě s tímhle náhozem. A pak Kien Berry se teď vrací do toho svého podání. Razbraj se teď musel pochopitelně trošku opravit. Všimli jste si, jak rychle se zastavil. Ty šipky, které Kien Berry ku podivu skládá trochu v netradičním úhlu do terče, tak ho určitě zmátli. Já když jsem rozhodoval některá utkání, tak jsem také měl občas problémy a to třeba u šipek Lutty Headman, která používá tenoučké hroty a velmi často bylo těžké
z toho, řekněme, metru a půl, kde rozhodčí stojí, tak správně vyhodnotit, ale na druhou stranu i rozhodčí jsou jenom lidé, byť to neplatí ve všech sportech tedy. A můžete se k tomu terči naklonit a šipky si správně přečíst. Hráči samozřejmě vidí, že nesmí vytáhnout, dokud rozhodčí to číslo nezahlásí. Navíc velmi sportovní gesto od Kena Berryho, který upozornil Rase, že má méně než zahlásil. Teď se tedy blížíme do závěru legů. Tohle byla chyba od Montgomeryho. Měl přitlačit ještě nějakým trojnásobkem, 87 zbývalo po té první šipce Kenu Berrymu, ale nezavřel. Šance pro Montgomeryho teď zaútočit a odskočit na rozdíl dvou legů. Terči má 90 bodů. Skvělá první šipka, double 15 zbývá, ještě jedna šipka. A trefuje Ross Montgomery, jde do vedení 5-3 a je jeden jediný leg od titulu. Navíc teď do devátého legu bude podávat. Tohle byla výborná série šipek, která je Scott předvedl. Ale je pravdou, že Kean Berry tam netrefil správně tu kombinaci, kterou měl v závěru. Ross Montgomery si poradil mnohem lépe. Vy jste viděli to trošku frustrované gesto. Jen tři singly na úvod a Kean Berry jako už vele zkušený hráč, jak kdyby měl za sebou třeba 15-letou kariéru, okamžitě vytrestal ten slabý start svého soupeře. To zavání teď Ross Montgomery stovkou trošičku napravil, ale vidíte, že Kean Berry opět útočí, ono mu také nic jiného nezbývá. Kdyby v tomto legu nezhrál dobře, mohl by to být také jeho poslední leg na tomto turnaji. On hraje o vše, kdežto Ross Montgomery, ten pokud nezvládne tento leg, tak má ještě stále šanci na nějakou opravu. 224 pro Keana Berryho, tuhle kombinaci rozehrál standardně, ale tady vidíte krátké zaváhání, ta třetí šipka potřebovala nějakou tu chvilku na rozmyšlenou, protože možná původně chtěl zamířit na 60, ale příliš z trojnásobku 20 asi neviděl a tak nakonec to vyhodnotil dobře a sehrál na otevřenou 19, kterou trafil. 129 zbývá. No a tohle je útok na podání Rose Montgomeryho. A úspěšný 129 zavření, skvěle teď. Kean Berry ještě se vrací do hry. Snižuje na 4-5 a navíc teď bude podávat. Bleskové tři šipky, které teď mladý Ir vyslal do terče a zavřel. Devátý lek 129, další vysoké zavření, které nám oba předvedli. A navíc výborný vstup do podání teď, 140, ta se vždy počítá. Samozřejmě ani za toho stavu 5-3 Montgomery nemohl nějak předpokládat, že už by zápas dokázal dohrát, aby to dokázal ubránit. Tohle jsou šipky krásné, že neexistuje nějaký zanděur jako v jiných sportech. Je pravda, že pokud nepadne ta poslední šipka, tak prostě musíte stále hrát, stále se soustředit. Každé malé zaváhání vás může stát celý zápas. To 70 připraveno. Bylo by to hezké, kdyby Kean Berry trafil. Tohle nejvyšší možné zavření, ale on to nemá zapotřebí, protože Ross the Boss teď zaostává. Přesto to Berry skvěle zkusil, těsně minuté a tohle bylo nádherné, opravdu se toho nebál. I když, jak jsem říkal, vůbec neměl zapotřebí 170 zavřít. Skvělá 180 ještě v závěru legu od Rosse Montgomeryho, ale Kean Berry devítkou sehrává na double 8 a zavírá. Máme vyrovnáno 5-5, jdeme tedy do finále. Jeden jediný leg už bývá odehrát na dnešním Czech Openu v tom finálovém bloku. Kdo bude vítězem? Podání má Ross Montgomery. Důležité je první tři šipky dobře odstartovat do toho rozhodujícího legu.
Možná jste postřehli hromovým hlasem Silera Zbraji 11. a rozhodující lek. Oba začali dobře, o něco lépe Kiendary s 140. Teď mohou pracovat už i nervy na obou stranách, přece jenom hrajeme poslední lek. Jde o hodně bodů, jde i o poměrně slušné peníze, to netřeba nijak zastírat. Czech Open patří do turnaje kategorie A, což je třetí nejvyšší, pak je ještě A+, a pak jsou majory. No, pro vítěze bylo připravených krásných 70 000 korun. Byť to samozřejmě nejsou ty horentní částky, o které ale na okruh BDO je to opravdu poměrně slušná částka. A už jsme to říkali, že patříme k největším turnajům na světě a i k nejlépe hodnoceným. Děláme pro hráče velmi mnoho a oni to oceňují. Pojďme tady už k závěru toho rozhodujícího legu. Oba dva jsou v polovině. Naraz Montgomery teď trafil pouze tři singly. To bylo velmi nepříjemné. Montgomery upravil alespoň na vysoký závěr. Lépe než nic. Přesto 174 a Ross Montgomery by mohl vypracovat lepší pozici. Skvělé dvě šipky. Teď je třeba to správně spočítat a správně trafit, což se také stalo. 134 teď přivedlo Rosse Montgomeryho na double 20. Možná poslední šance pro Kiana Berryho, která už je ale pryč. První šipkou netrafil hned trojnásobek. No a tak tedy Ross Montgomery teď má příležitost ukončit tohle nádherné finále. Double 20, tři šipky v ruce a velká šance. Single 20. A double 10 končí finále, končí tenhle dlouhý den v pražském hotelu Pyramida. Je to nádherný turnaj, který jsme mohli po celý den sledovat a završen fantastickým finálovým bojem. Ross Montgomery tedy po dlouhé době vyhrává velký turnaj na okruhu BDO. A viděli jste, že jeho pohled, ten první do hlediště, směřoval směrem k jeho manželce. Tenhle druhý směřoval Anthonymu Dundasovi, ke dvěma největším fanouškům. Teď gratulace i od Rase Braje a velké štěstí, které teď určitě panuje v myšlenkách Rosse Montgomeryho. Byl to opravdu skvělý zápas. Ross Montgomery nakonec vládl tohle velmi dramatické utkání. Old boys still can do it, tedy i staré páky to stále ještě dokáží. A slzy v očích Rosse Montgomeryho hovoří za vše. Very tough. Tohle bylo velmi obtížné. Keane je už teď hvězdou, bude fenomenální, takový mladý kluk. Až já ukončím kariéru, tak on už bude světový šampion. Dneska jsem to zvládl možná díky svým zkušenostem, ale Keane i tak mohl vyhrát. Jsem v extázi. Byl jsem tady v posledních 3-4 letech a mám to tady rád. Jsem šťastný, že tu můžu být se svou ženou, protože ona minulý týden zjistila, že porazila rakovinu. A tak je tahle trofej pro ní. Teď už zbývá pouze rozdat trofeje. Tohle jsou naši junioři. Vítěz Tomáš Houdek. Open Ladies Dart Champion. Will you please welcome the Lancashire Rose, Lisa Ashton?
Mezi dámami zvítězila Lisa Ashton, na druhém místě Lorraine Winstanley a krásnou třetí pozici obsadila Jitka Císařová. Společně s Jitkou byla na třetím místě Paula Jacqueline z Anglie, ale v pozdním večerní hodinu už bohužel šla spát, takže tu nemůžeme na obrazovce vidět. Tři Angličanky tedy a jedna Češka, nejlepší mezi ženami. A tohle už je vyhlášení mužské kategorie. Paul Hogan si jde pro svoji trofej za třetí místo. A Keen Barry ho následuje, ten se ovšem jde pro druhé místo. V finále podlehl 5-6 Rossu Montgomerymu. Ladies and gentlemen, your 2019 Czech Open Darts Champion from Scotland is Ross the Boss Montgomery! Pohledem na šťastného Rosse Montgomeryho se s vámi loučíme od záznamu z turnaje Czech Open 2019. Doufáme, že se s vámi shledáme někde na šipkách, anebo znovu za rok v hotelu Pyramida u 26. ročníku. Naschledanou. Naschledanou.